Tak jo. Jsme teda v 19. levelu na konci toho levelu a já vlastně jako, já jsem nad tím přemýšlel, jak dál. A uděláme jakoby dvě změny, jo. Jednu změnu, kterou uděláme, je ta, že, tak pardon, uděláme tři změny. Jednu změnu uděláme, že dám kameru do píče. Tak. Druhá změna v této hře je, že že já mám jako jeden nápad, ten vyzkoušíme a uvidíme, jak to půjde. A když nepůjde, tak ta třetí změna bude, že já si nechám od vás radit, abych to vůbec dal. Nebudu se u toho trápit tak dlouho, ale uvidíme, jo. Já totiž, jestli se nepletu, tady mám všechny ty vojáky a mě totiž napadla jenom jedna věc, jak se z toho dostat. Náš problém teďkont je, celá mapa je hotová. Jo, vybouchlý tady prostě jako věže, máme hotové, já se potřebuji dostat sem a odplout. That's it. A mám vlastně jenom jeden nápad, jak na to. Jestli to půjde, vůbec nevím. Co mě napadlo je... že vezmu tuhle bednu, dám ji sem, protože já si myslím, že totiž teoreticky, anebo sem klidně. A myslím si, že když bouchne auto nebo bouchne barák, tak snad se budou prostě jako dívat směrem k tomu bouchnutí a já zdrhnu. Když to nepůjde, tak vůbec nevím, jak dál a nechám si od vás asi teoreticky poradit. Problém je, jestli se nepletu, že já už nemám heal. To znamená, beret je na jednu ránu a já tady nedokážu vlastně rychle odplout. Jako zkusit to ještě můžu. Dělám ještě jednu takovou jako debilitu záměrně, jo? Čete? A to je, jestli dokážu rychle odplout. Já si myslím, že ne, že jsem to nějak myslím zkoušel. A že to nejde. Tady ještě bohužel tady to, což je taky problém, že oni mě možná asi uvidí. A tenhle se plazí hrozně pomalu. Takže uvidíme. Coming, sir. Tak. Uložíme to tady. A takže první plán je jenom to zkusit takhle pušnout. Myslím, že to nebude fungovat, ale jenom abych měl já klid, že tohle není ta cesta. A... Coming, sir. Right out, sir. Immediately, sir. Teoreticky by to mohlo jít, hele. Ty vole. Držím palce, když si dal i zabagovanou ponorku, tak se tak nevzdávat. Jo. Uvidíme, jak to půjde, hele. Každopádně to 19. level, tahle hra má, tahle těžká, extrémně těžká, stará hra má 20 levelů. Takže bych byl fakt rád, kdyby se nám to podařilo nějakým způsobem dát, no, uvidíme. To se dá posunout, což je taky zajímavý, okay. S tím by se taky dalo teoreticky hrát. Tak, nevadí, zkusím to ještě jednou, já si myslím, že totiž, když to neposunu, teoreticky by to mohlo fungovat. Uvidíme. Jo, a to je ta věž, je vlastně jediný problém. Když tu věž dáme, tak jsme úplně v cajku. Ne, tak to asi nepůjde, hele. Je to takhle vymyšlený, asi koukám, že halt tam bude asi vždycky. Takže ten nápad, který byl, a nevím, jestli teda půjde, je, že baretem zkusím dojít zase sem zpátky pod to, uvidíme, jestli to půjde. Tady byl nějaký hack nebo bug, kdy jsem to dokázal projít, vůbec nevím jak. Takže tady možná budeme s tím trošičku zápasit zase, klasicky. Vidíme. Jo, budeme, jasně. Jestli ten hack nebude fungovat cestou zpátky, tak jsem v prdeli. Jsem hodně v prdeli. A přemýšlím, jakoby...
I'm coming. Jak to udělat? That's easy. Počkejte, já se podívám, když vystřelím. Jestli se otočí tím směrem. Ne, je jim to jedno. Dobře. Takže musím možná něco vybouchnout snad. Mm-hmm. Problém je, že prostě jakoby ten beret je na jednu ránu, no. Okay. Ale to nějak zmáknem. Come on over. A když ne, tak vás budu prosit o radu a zkusíme to dohrát spolu. Nebudu to hrát já sám, ale nově právě, protože už na to nemám nervy. Aspoň uvidíme, jestli je to zábavný i pro mě. A jestli to zábavný i pro vás. No, fakt je to možná ten glitch je prostě jenom směrem tam a ne směrem zpátky. Tím pádem jsme úplně v prdeli a tím pádem se to budeme muset hrát od znova. Což není úplně dobré. Okay. Come on over. Tak, ještě yes, napadla sir. Jedna věc. Yes, sir. A to je posunout tu lodičku, jo. Jenom takový nápadík. Right out, sir. Coming, sir. Coming right over. Jo, a nám to dlouho trvá, koukám. Yes, dobře. Viděl jsi film Stranger Than Fiction, když už to nebude, to by mohlo být zajímavé pro tebe. Nejsem si jistý, Nemofe. Je to možný, ale nejsem si bohužel jistý. Můžeš mi teď tak říct jenom rychle, třeba jako jedna, dvě, tři větičky, o čem to je? Já se nějak tak trošku bojím, že... Neříkejte mi, že to nejde. Right. Že to nejde dát takhle. Neposuňte tu loďku. Okay, sir. Strašná píčovina. Tohle to posunování loďky teda, ale... Okay. Okay. To je s Nicholasem jako scenáristou? Aha, tak to jsem asi neviděl, hele. Hlavní postava muž ho začne v jednom okamžiku počít rozprávač, opět, co robí hlava postava a tak. Okay, tak to jsem neviděl. Asi. A to zní dobře, to je přesně ten typ jako scénářů a filmů, který vlastně mám rád. Musím na to být teda jako speciálně rozpoložen, ale miluju to, no. Miluju to. Tak jo, takže já tam ten barel bohužel nedostanu. Yep. Tak co teď, kdyby jsme všichni do toho noce narvali? Bych potřeboval bazuku, normálně. Klikám na Q, prosím, hro. Aspoň ty čísla, teda písmenka, prosím, fungují. Děkuju. Ještě mi napadlo, jestli to jde posunout, jestli to nejde posunout z druhé strany. Možná je to blbost, ale... To je zvláštní. Ono to jde posouvat jenom z téhle strany. Ty vole. Úlet. Tak ještě jedna věc mám nápad. Možná by bylo dobrý, kdyby se tam ty čůra neplazily, ale zvednu je a zkusím nastoupit normálně, jako normální lidi samozřejmě, že jo. Ne. Nevím, jsem ukvapil. Uvidíme. Myslím si, že to je udělané, takže to prostě nedám. OK. Yes, sir. Tak jo, si myslím, že to bohužel budu muset načíst. Už tady to prostě nejde uklikat. Okay, sir. Jsou strašně pomalý. That's easy. Right out, sir. Understood, sir. Coming, sir. Hi, coming. Jo, je to tak. Dobrý.
Lukano, si čau, čau, vítám tě tady. Děkuju, že se nebojíš takhle hned poprvé psát cokoliv do chatu. Vítám tě v megakorporaci, doufám, že se ti tady bude líbit. Já tady teďko bojuju s tohletou spíčenou hrou, která už mě neskutečně mrdá a je to 19. level a už ji chci mít za sebou. Takže jako normálně tady jsem jako klidnější člověk a tak, ale... Tohle je už na mě jako too much. Stepaj, čau čau, moc krát děkuju taky za follow, tak též tady vítej. A dělám výjimku, normálně totiž nemám rád rady, ale tady bych se vás klidně rád zeptal, co teď dál. No, já si totiž myslím, že jediný, jak to můžu podle mě dát, do těch barel u té věže jsem zkoušel, Štěpaj, problém je, že ty jednotlivý barely raz, dva, tři potřebuješ na to, aby si tohleto odbouchnul. Gentle Engineer, čau, čau, vítám tě tady taky samozřejmě a stejně tak trolíska. Ale vlastně, hele, poslední úplně ten nejdál safe mám, kde jsem vlastně úplně před koncem, což je nejvíc nasírací. Tady mám ty vojáky, potřebuji nějakým způsobem dostat sem, jo. Někdo mi volá, počkejte, jste prá na snídani, což je paráda. Ale raďte, raďte, výjimečně raďte. Normálně tady na to máme emotikon, jak mi to štve, ale raďte. Mám tu snídani, vydržte mi chvilku a za chvíli se vrátím do této šílené hry. Jsem zpátky, vítám vás tady zase, vítám nově příchozí, vítám Axerpece, vítám Rybí polévku, vítám Kolnera, jdem rovnou do hry, jo, já vypnu hudbu a můžeme se zatím bavit a tak nějak jako plánovat s tím, že já tady mám papání, mám snídaní, mám hrozný hlad, takže já u toho budu žrát, jo, tam si myslím, že jak bude od břehu, bude rychlejší loďka, jakože váš nápad je, že odpluju. Váš nápad je, že odpluju pryč, jo. Jenom s tím... děkuju moc, Rybí polévko. Jenom s tím mariňákem. A... Ty vole, to jsem zvědavej. Ona tam na to moc toho místa bohužel není, jo. Jako časově. Já vlastně vůbec nevím, o to nasednutí trvá dlouho. Protože jsem sám docela dost zvědavej, jako jak to zvládneme. Ale okej, okay, pojďme to zkusit, jo. To budu rageovat a aspoň papat, když už nic jiného. A dneska jsem to dostal tyjo, i s kečupem, nevím, co se děje. Každopádně dobrou chuť případně vám všem, kdo byste snídali i se mnou. Snídaně je naprostý základ. Neserte na to. Já právě vyrážu na oběd. Ty vole, Majlo, není nějak brzo? Takže vy říkáte, že když vezmu... Mariňáka. Yes, sir. Yes, sir. A zkusím s ním dojít dolů. Uvidíme, co to udělá, jo? Dobře. Sranda, čau, čau.
Si přidám těž ten pro raňajky. Super, super, super. Děkuju, Elionko. Takže, máme ho tady. Tak na tu spíčenou věž. Coming, sir. Immediately, sir. Coming right over, sir. To nebyl možná vůbec špatný nápad, čete. Uvidíme, uvidíme, jo. Yes, sir. Understood, sir. Ty vole, jste nějaký hustý. Jestli to dáme, tak vás miluju. Teda já vás miluju i tak, samozřejmě, jo, ale... To by bylo úplně boží. Dobře, já už tenhle ten scénář nechci ani vidět. Tak, uložíme. A 3, 2, 1... GO! Ale kurva... Já to hru nechápu, ty vole, to je tak zabagovaná, vole, že mi z toho blbě. Tatsumaki, čau čau, vítám tě tady. Jo, aha, tak jestli můžu poprosit Strástu, Tatsumaki má asi i hned baníček rovnou a hotovo. Ty vole, už to fakt vypadalo, no, uvidíme, uvidíme, ale tohle je šílený prostě. Franci, díky moc, zdravím, zdravím do Lurku s kladívkem. Fuck! Ještě zdvořile pozdraví. No jo, no, jsem celý já. Já si chtěl koupit slávu, tak já ti pak na ně dám kontakt, Kolver, jo? Ne, jsem moc, moc brzo, snažím se bojovat o každou sekundu. A nejde to. Okay, sir. Coming right over. No, bitch. Yes. Já nevím, proč najednou nemůže, ta loď najednou nefunguje, čete. To je zvláštní. To je záhada. Silný proud, no. Silný proud, když se jim to hodí. Okay. Okay, sir. Coming right over. Yes. Se tam prostě sekne a nenechá mě pustit dál, já nevím. Ale byl to dobrý nápad mimochodem, jakože musím vám nechat, že jako je určitý progres cítím, ta hra to samozřejmě hackuje. Tohle třeba vůbec nechápu. Tomu se říká nerozhodnej nácek, čete. Mikito, čau čau. Jo. Děkuju, čete, děkuju. Děkuju, že jste mě zbavili tohle spíčeného levelu, ty vole. Na škole ho učili, že musí říct 3x stůj, než začne střílet asi, no, možná, jo, Kolner, možná to byl slušný nácek, díky tomu jsme to dali. Ani nevíte, jak se chce brečet úlevou, normálně, každopádně. Tady tohle teďka nebude fungovat. A já se zase podívám na YouTube a ukážu vám na YouTube reportiček k poslednímu levelu. A... What? Počkat. Ty vole, ono mě to normálně vyhodilo čistý téčete. Už mi tě bylo líto, já chápu, no, subta si, ale normálně mě to vyhodilo, jakože mi to nenechalo dál. Dedriku, čau čau. Což je docela hustý. Já to jako znova dělat asi nebudu, jo? Nebo vlastně teoreticky můžu, ale je zvláštní.
Zkusím to ještě jednou. A tam to máš tak nějaký heslo, že jo? Takže já to můžu... já to když tak můžu, když to nepůjde, tak to můžu hacknout, protože teď už můžu. Hele, teď jsem to dal i normálně. Press and key to continue, jo? Tak a teď. Ty vole. Tak jsem to asi dohrál. Nemá to 20. level. Asi to nikdo nedohrál tak daleko na Gogu čete, aby to bylo hotovo. Famozní konec 19. levelu, no. Pok. To nevím, jestli úplně pok, Dedriku, ale nevíte, jak se dá loadnout ten level? To je nějaký kód, ne? Takže by to nějak teoreticky mělo jít. Když tak vás žádám, prosím, prosím, prosím o radu. Protože je ještě 20. level, který vám následně hned ukážu, jo. A chtěl bych si teda s ním jako dosrat, ale uvidíme. Ukážu vám briefing 20. levelu, vám i sám sobě. Teoreticky, ale teda, jakože, velký špatný toto, no. Tak jo. Tohle je vončo, prosím, jo. Tohle by měl poslední, co jsme měli tak dát. The Soviet army has entered East Prussia. The end of the Third Reich seems to be imminent. Suddenly, a secret teletype casts a dark shadow over the confident Allied command. Detailed technical plans of Fat Man, the first nuclear bomb developed in the Manhattan Project, have been stolen by a Nazi spy and led across the Atlantic to the Gundelfingen Castle north of Freiburg. From there they will be taken to an underground secret base somewhere in the Carpathians. Kam se to ale zadává, Kolnere, prosím tě? Is in the final stages of development. Jestli tě můžu poprosit, ten kód. Aby se dostal do toho 20. levelu a vlastně to jako hacknul, tady ten bug, který tam je. Jo, the mission requires you to reach at least the rank of captain. Aha, že občas to nejde a občas to jde. Podle toho, jakou mám verzi té hry. Ale záměnka na začátku, děkuju strás, to teda byla, ty to je docela hustý, že tuhle Valhalu. Ok, takže řešíme teď atomovku, nice. To je celá hustý. Takže je to vlastně vymyšlený tak, že musíte mít jako nějaký rank, abyste se dál dostali. Že jinak vás to do 20. levelu nepustí. To je mazec. Hoď tě to nutí dělat stel. To je docela dobrý. To mi líbí. To je ta mechanika. Škoda, že to není řešení na začátku, ale i tak mi to přijde fajné. Ale hele, vzhledem tomu, že nějaké verze existují, které to neřeší, tak. Marku, čau. Terrible threat. Officer, this is your most important mission ever. Unfortunately, I can't give you any details. I'm afraid you'll be on your own out there. Okay. The only thing I can say is gain access to the fortress and raise it to the ground. Mám to sundat prostě. If you succeed, this could mean the end of the war. If you fail, may God protect us. Okay. Our eyes are set on you and your men. Goodbye and good luck. Cool. Takže tohle je ta finální věc, kterou my musíme dát. Pardon. Hodím do prdele. Kde se to teda dělá? To se dělá, když to loadnu, tak se teda dává, kam se zadává ten kód? To je nějaká konzole? Jak to je, čete? Víte to? Poradíte mi? Bych věděl.
1982 Gonzo, ty vole. 1 982 Gonzo. Řádek tu nikde nemám. Není to, když dáš New Game. A. Ne, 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 počkej, počkej, úplně New Game. Single player? A jsem debil, ty vole, děkuji, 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 jsou úplně, úplně tidít. Paráda. Teď to teda hackneme. A Kolner jsem hodil. No jo, tak mi to trvalo, no ježišmarja, čete. Ale proto jsem vám tady tu future tady udělal, že jo, a tada! Už to mám, už to mám, už to mám. Takže ještě jednou, G. Jo, G. G. B. T. It's June 4th, 1940. Miluji vás. The evacuation of Allied troops from Dunkirk has ended. Doufám, že to je teda ten poslední. Ne, to není ono. To je Mission 1. OK. Jsi tady ze mě děláte prdelky, normálně. Takže 88U4V, jo. Ne. Čete, zkuste najít, prosím vás, správný kód, ať to nemusím hrát já, si tady zatím dám papkání. Moc vás, snažně vás prosím. Jo? Pojďte, pomožte mi, prosím. Jak to tady vyhodím do povětří. Zkoušel, teď jsem to zkoušel. To záleží na jazykové verzi, každá to má jinak? To si děláte prdel. Počkej, zdá se to má něco novýho, zkusíme teda, zkusíme, děkuju, UOKVV. Čala. Třeba má jiný chod, jenom uvidíme. It's June the 4th, 1940. Ne. To je první level. Ty vole, to je hustý. Já se na to možná vyseru, ty vole. C7 KVV. Zkusíme. Slepě vám důvěřu. Vidíte to, čete, jo? Vidíte mě. Taky ne. Vaja, jo, děkuju moc krát za 10měsíční resub, tady máš klepík ode mě. Kravata to také reflektuje, doufám, správně. Moc děkuju, moc děkuju. Zkusíme teda ještě jiný. Ještě tamhle koukám, je je Q8. To těch hesel je jak sraček, čete, to si vymýšlíte, ne? To teď generujete někde. 8U4V. Takové 8U4V. Ten čas letí za chvilku rok, ty jo. Také ne? It's June the 4th. Co na to nefunguje tady? Nebo nevím. A ještě Strasta má jeden, tak zkusíme ještě ten. A jinak nevím. Už mám aktivovaný Office. Ale my si stále nic, přesně tak. New game. Password. Epsilon D KVT. To je zvláštní. It's June the 4th, 1940. The evacuation of Allied troops from Dunkirk has ended. Hele, zkusil jsem všechny kódy, Belsi, zatím, co jste poslali, jestli se nepletu. Ani jeden nefunguje. Já si myslím, že by bylo dobrý, kdybyste spíš zkusili, jestli vás můžu poprosit o vyhledávání jako GOG. GOG verze. Protože já mám vlastně jako GOG verzi, tak možná na ní.
Tím by to měl být psych? Snad, hádám. Nevím. Ta hra odolává mě úplně jako nedohraješ mě ty sráči prostě. Big Pety, kdyby fungovaly boobs, tak bych docela čuměl, čověče. To bych docela čuměl. Kolik mám hvězdiček celkem? Já nevím, kde se to dozvím. To musím asi zase loadnout tu hru a zkusit to, že jo? Ne? Když to udělám takhle, tak se to dozvím, ne? Štěpaj, myslím, že 8.8.4V jsem zkoušel. Tady mi to ukáže, já to zkusím, jo? Ještě jednou se dostat teda dál a uvidíme, co to udělá. Okay. Okay, sir. Coming right over. Se zase seklo. Jasně, nebudu si chvilku bojovat. Ještě bys mohl rozehrát levely, hned ze začátku levelu si dát cheat pro kompletní zisk a automatické dohrání, když jich tak získáš, dospustí tě to. Až takhle, jo. Okay. Ale já asi spíš myslím, že jsem na tu hru vysel. Když je takhle jako... Když je takhle broken, tak... Ještě zkusím tady od Dedricka, mám nějaké věci, tak uvidíme. A když tak to lívnu, skipnu to a hold prostě. 19 z 20 levů dohráno. Tohle to ovládání je taky strašný pain, že jo? Jakože občas to jde, občas to nejde. Tak to tam nemáš. Přesně, ta hra prostě nemá 20. level, si myslím. Tak se na ten 20. podíváme společně na YouTube. Jo, jo, jo. Vidíme někoho, kdo to dá za chviličku. Jak to, že to předtím šlo a teď to nejde? Pff. Se podíváme. Tam je někde ten... Výhoda retroher prostě, no, bolí. Okay. Right out, sir. Coming right over, sir. Tak. Je to tady někde vidět jako všechno? Nebo tohle to stačí, čete? Jako, je to k něčemu? GOG verze nemá 20 misí? To je joke, že jo? A kdo pozná, že nehraješ ty? Jo, já bych to mohl vlastně komentovat. Jo, to je chytrý, Mikito. To je velice chytrý. Nevím, člověče. On the 2nd of May 1945, General Jodl signs the final surrender of Germany. 4 months later, Allied forces accept the capitulation of the Japanese Emperor. Crowds full of joy welcome victorious soldiers in the streets of a new, free world. Thanks to the effort of millions of people, the threat of Nazism has been suffocated. The war is over. And there's a bunch of exceptional men who have been privileged actors and witnesses of some of its most and decisive moments. A small, brave group of commandos. Já mám fakt finální cutscene. To nevidíte, protože je 1920. Dohrál.